Druhá světová válka. Část první. Druhá světová válka byla globálním světovým válečným konfliktem, jehož se zúčastnila většina států světa. Byla největším válečným šílenstvím, kterému padlo za oběť na 70 milionů lidí. Zatímco v první světové válce umírali civilisté převážně následkem hladu a podvýživy, proto bylo z jejich řad oběti méně, druhá válka znamenala i ohromné ztráty na životech lidí, kteří se jí vůbec nezúčastnili. Bylo to proto, že tento konflikt přinesl opět, jako každý velký válečný konflikt, něco nového nejen, co se modernizace výzbroje týče, ale i v oblasti válečné strategie. Mám teď na mysli plošné bombardování civilních cílů, tedy měst, ponejvíce těch nejlidnatějších. A tak se podívejme nejprve na to, proč a z jakého důvodu druhá světová válka vypukla jenom 20 let po konci té první. Její příčinu musíme hledat v několika aspektech. Bezesporu tou první příčinou vzniku militantního státu s agresivními a válečnými choutkami musíme hledat ve velmi přísné a mnohdy až zničující Versajské smlouvě, která měla především Německo na mnoho desetiletí a jak doufali tvůrci této smlouvy snad na pořád, držet natolik ekonomicky při zemi, že by nemělo mít finance na opětovné zbrojení. Tato smlouva však přinesla do Německa velmi špatné podmínky života i pro civilní obyvatelstvo, což znásobila i velká světová ekonomická krize, vyprovokovaná již tehdy globálními predátory z řad největších bankerských rodin. Tato krize, která ožebračila většinu států světa ve stále více globalizovaném světě, aby přinesla zisky právě bankéřům, měla za příčinu vznik totalitních režimů, ať už to byl fašismus v Itálii, nacismus v Německu, ale i stalinismus v Sovětském svazu. Jak jsem se již zmiňoval v předešlém cyklu, Versajská smlouva přinutila poražené Německo vzdát se poměrně velké části svého území, a to jak ve prospěch Francie, tak ale i Polska. Zároveň byla tato smlouva velice nerovnoměrně sepsána, zásluhou nesporné osobnosti tehdejšího francouzského prezidenta. Největší prospěch získala Francie, a to i vůči svým někdejším spojencům, tedy Itálii a Anglii. Proto se Itálie začala radikalizovat a otevřela se zcela působení fašistického vůdce Dučeho Mussoliniho. Stejně tak na druhé straně světa se vítězné Japonsko nedostalo a nedočkalo požadované kontroly nad Čínou, tedy alespoň nad její částí, protože ke svému dalšímu rozvoji nutně potřebovalo suroviny, které samo na ostrovech nemělo. Navíc se Japonsko nedočkalo žádné kontroly nad státy produkující ropu, což považovalo za velké ponížení. Proto i tam vznikla velice militantní vláda s agresivní a mocenskou politikou. V průběhu 20. let, když si vítězné mocnosti uvědomovaly zvýšenou aktivitu militantních sil nejen v Evropě, ale i Japonska, snažili se zabezpečit trvalost versajského uspořádání především Evropy diplomatickými kroky. V roce 1920 byla vytvořena Společnost národů, a to i přes nesouhlas USA, byť nápad s touto světovou společností původně vyšel z pera anglického prezidenta Woodrowa Wilsona. Spojené národy sídlily v Ženevě. A tato společnost měla fungovat jako mezinárodní fórum, na němž by se řešily spory mírovou cestou. V roce 1925 byly opět ve Švýcarsku, tentokrát ale v Lokarnu, sjednány dohody, jimiž byla poskytnuta záruka trvalosti německo-francouzské hranice a eventuální spory měly být řešeny arbitráží, tedy mezinárodním rozhodčím řízením. V roce 1928 byl ještě navíc uzavřen Bryant-Kelloggův pakt,
který všem účastníkům zakazoval vedení útočné války. Všechny tyto mírové snahy však byly torpédovány jednak obnoveným izolacionismem Spojených států a jednak rozmachem různých totalitních režimů, k čemuž velmi výrazně napomohla již zmiňovaná světová hospodářská krize, která měla po roce 1929 doslova devastující vliv na světové hospodářství. Jak jsem říkal, v Sovětském svazu již během první války vznikl Sovětský svaz, teda v Sovětském Rusku, kde se po Leninově smrti v roce 1924 dostal k moci Josef Vysarionovič Stalin, který obrovské zemi vládl pevnou až totalitní mocí. V roce 1922 po pochodu na Řím převzal vládu nad Itálií Benito Mussolini, který v zemi nastolil jako v prvním státě světa fašistickou diktaturu. V Japonsku stále sílila moc armády nad císařskou vládou, což vedlo k nastolení výbojného militarismu. Po Mukdenském incidentu pak obsadilo Japonsko v roce 1931 Manžusko, které proměnilo ve vlastní loutkový stát. Japonsko tak fakticky bylo první, kdo způsobil jakousi předehru ke druhé světové válce. Než budu pokračovat v odkrývání příčin vzniku druhé války Německem, podívejme se nyní podrobněji právě na onu předzvěst druhé světové války, tedy na Manžuskou válku. Mukdenský incident, někdy se mu též říkalo Manžuský, byl výbuch na japonské železniční stanici nedaleko města Mukdenu. Došlo k němu v noci 18. září 1931. Dnes už s naprostou jistotou vníme, že se jednalo o předem perfektně připravenou akci Japonska. Cílem této akce byla záminka pro ospravedlnění vojenského vpádu do Manžustka a odstranění čínské vlády v tomto regionu. Železniční stanice nedaleko Mukdenu neměla pro Japonce žádný význam, ale byla jenom 800 metrů od čínské vojenské základny a naplánovaný výbuch byl označen jako čínský útok na dopravní tepnu Japonska. Místo exploze bylo pečlivě vybráno, aby nebyla způsobena žádná škoda. Nakonec za několik desítek minut po výbuchu tímto místem projel bez problému vlak. Japonské vojsko předem připravené v blízkosti okamžitě na Mukden zaútočilo a 19. září 1931 Japonci Mukden obsadili a do světa okamžitě křičeli, že se bránili čínskému útoku. Světové mocnosti jen přihlíželi a mlčeli a povzbuzení Japonci pokračovali v dobývání celého Manžuska, což se dokončilo 5. února 1932 a 1. března téhož roku byl vyhlášen samostatný a na Číně nezávislý stát Manžusko, do jehož čela dosadili posledního čínského císaře z dynastie Manžů a ten samozřejmě vládl jen na oko. Ve skutečnosti vládli Japonci a okamžitě začali drancovat nerostné bohatství a podepsala se smlouva, která legalizovala pobyt japonského vojska v zemi. Spojené národy se zmohly jen na to, že nový stát, jmenoval se Manžukuo, uznán nebyl, ale to bylo vše. Svět proti Japoncům a jejich agresi neudělal naprosto nic. A nyní se vrátím do Evropy zpátky, a to rovnou do Německa. Tam se projevil ekonomický rozvrat země způsobený světovou hospodářskou krizí mnohem výrazněji než v jiných státech, především proto, že Německo trpělo velmi přísnými reparacemi Versajské smlouvy. V zemi v době hospodářské krize nastal prakticky rozpad všech státních institucí. V tzv. Výmarské republice se politické strany podílející se na vládě namísto sjednocení k odvrácení strašlivých dopadů krize na obyvatelstvo hádali jenom mezi sebou, navzájem si odvolávali představitele, čímž přispívali k ještě většímu chaosu
a rozpadu kdysi jedné z nejvyspělejších zemí Evropy. To vše mělo za následek vzestup nacionalistických myšlenek a především rychlý vzestup popularity Adolfa Hitlera a jeho strany NSDAP. A Hitler, mimochodem jeden z nejlepších řečníků historie, sliboval trpícímu národu zrušení potupné a devastující Versajské smlouvy, obnovení ekonomiky a již v počátcích své kariéry sliboval národu zajištění takzvaného životního prostoru na východě, známý to Lebensraum. Jeho teze zněly zbídačelému německému národu jako pomalu se otevírající cesta k lepšímu životu, a proto si nacionální socialistická strana NSDAP získávala rychle masivní podporu, což vyústilo ve všeobecných volbách, kdy se stal Adolf Hitler 30. ledna 1933 říšským kancléřem. Následovala během několika málo měsíců faktická nacistická revoluce v zemi. Při níž se mnohdy i fyzicky likvidovali všichni oponenti. Již v roce 1935 byla v Německu obnovena branná povinnost a začala se obnovovat německá armáda Wehrmacht. Hitler též opět k zemi připojil Sársko, přičemž zkostnatělá Francie, která o něj přišla, se nedokázala ohradit ani diplomatickou cestou, natož aby své území, získané po první světové válce, bránila vojensky. V témže roce, tedy v roce 1935, napadl německý spojenec Itálie, kde se moci, jak už jsem říkal, ujal fašista Duce Mussolini, opět za bezmocného přihlížení Spojených národů Habeš, tedy dnešní Etiopii. Podívejme se nyní na tuto válku něco podrobněji, abych dodržel časovou souslednost. V případě války Itálie s Habeší se jednalo v roce 1935 již o druhou italsko-habeškou válku, ale ta první ještě nebyla součástí předehry druhé světové války a proto se jí příliš zabývat nebudu. Mussolini se na tuto válku připravoval již od roku 1925. Samozřejmě se jednalo o zisk kolonie. Ta první válka za Beší, přece jenom mi to nedalo a trošku se o ní rozpovídám, vypukla 5. prosince 1934 u Valvalu, kde podle smlouvy z roku 1930 měla Itálie povoleno mít vojenskou posádku o síle 200 mužů. Ti zaútočili na Habešany a byly tak velké ztráty na obou stranách. Habeš si stěžovala Spojeným národům, ale neuspěla. A Itálie si dobité území ponechala. A tento první konflikt, jak jsem říkal, byl předehrou toho druhého, mnohem horšího. Plán generálního útoku na Habeš zpracoval generál Emilio de Bono již od listopadu 1932. Byl si vědom, že největším nepřítelem v této válce nebudou málo vyzbrojené a špatně vedené habešské vojenské síly, nýbrž těžko přístupný terén bez cest, což kladlo zvýšené nároky na logistiku. Proto navrhl takzvanou salámovou metodu, tedy dobít část území, vybudovat tam infrastruktury kvůli zásobování a teprve pak útočit dále. Výhodou této taktiky bylo, že nebylo potřeba nasadit ohromné počty vojáků, ale jen útočící jednotky postupně přesunovat a obměňovat. Nevýhodou byl pomalý postup a to vadilo netrpělivému Dučemu, který chtěl do Afriky posílat stále další a další jednotky a také to dělal, čímž oslaboval a snižoval vojenský kontingent v Evropě. A ve snaze udržet silné pozice na obou místech vedlo velení italské armády ke katastrofální koncepci binárních divizí, tedy jejich neustálé přesouvání do Evropy z Habeše a z Habeše zpátky, teda z Evropy zpátky do Habeše. Výsledkem zásahu Duceho do plánu D. Bona bylo, že v Habeši bylo potřeba 5x až 6x více vojáků, než počítal plán. V 5 hodin ráno 3. října 1935
překročili italské a eritrejské jednotky soustředěné do tří armádních sborů řeku Mareb a bez vyhlášení války vtrhli do etiopského vnitrozemí. Na odpor se jim postavili slabé habešské pohraniční jednotky, ale bez potíže byly zatlačovány vícerovým vnitrozemí. Dne 11. října již kapituluje u Agadamos Deyezmach, což je etiopský název pro velitele armády, jménem Haile Selassie Guksa, což byl zeť samotného císaře Haile Selassieho. Do zajetí s ním se ale vydalo jenom 1200 jeho vojáků. Ti ostatní využili znalosti místního terénu a utekli. Italové pak jednu část území za druhou, porážející habešské vojáky, kteří mnohdy ani neměli pušky, ale bojovali pouze kopími a luky, jak se jim zlíbilo. Dne 8. listopadu 1935 dobyly italské síly velké město Makale, hlavní středisko východní části provincie Tigr. Na to je De Bono 16. listopadu povýšen do hodnosti maršála Itálie. Ale ani potom nejeví snahu bezhlavě a hlavně rychle postupovat dál a dál, a proto je Dučem 17. prosince odvolán s tím, že jeho mise skončila. Do vedení italského vojska pak Duče jmenuje náčelníka generálního štábu maršála Pietra Badolia. Nový velitel se ani nenadál a už musel řešit problémy. Etiopská armáda totiž dokončila plnou mobilizaci a císař Haile Selassie se rozhodl otestovat nového velitele při vánoční ofenzivě, při které se Habešanům v průsmyku Debenguina podařilo zaskočit spojeneckou eritrejskou kolonu a doprovodné tančíky L3, které dokonale rozprášili. Proto se maršál Badolio obrátil na Mussoliniho, aby mu povolil použít chemické zbraně. A souhlas Dučeho získal. Záminkou proto se stala vražda italského pilota Tito Minitiho, který 26. prosince nouzově přistál na nepřátelském území. Podle italské verze byl pilot, poté co se vzdal, ubit etiopskou armádou. Podle etiopské tehdejší verze pilota ubili vesničané za to, že italské letectvo předtím často vesnici naprosto zbytečně bombardovalo. Italské letectvo poté aplikovalo metodu iperitového postřiku a pumy s chemickou náplní byly schazovány na místa koncentrace etiopských vojáků. Zemřelo přitom velmi mnoho lidí. Poté Badolio navýšil armádu o dva zbory a v lednu 1936 zahájil širokou ofenzívu, během níž svedl s novým velitelem etiopských sil Rase Imru Selassiem mnoho bitev, převážně vítězný. Při všech těchto bitvách byly používány chemické zbraně mimo těch konvenčních. Počátkem března se etiopský odpor hroutil na všech frontách a císař se v zoufalé snaze otočit vývoj války rozhodl použít poslední trumf, nasadit poslední rezervu, oddíly císařské gardy. Ta zahájila 31. března 1936 poslední ofenzívu nedaleko města Mai Tseu, ale během následujících dnů padla většina císařské armády a zbylé oddíly byly ve dnech 2. a 3. dubna při ústupu napadeny chemickými zbraněmi. A následujícího dne císař viděl hladinu jezera Ashangi pokrytou jedem a spoustou mrtvol jeho vojáků. Zbyly tak jenom zbytky armády roztroušené a nekoordinující mezi sebou, které se ukrývaly všude, kde to jenom bylo možné. V dubnu 1936 již všichni, jak císař, tak i svět, věděli, že Habeš válku prohrála. Společnost národů sice Itálii prohlásila za agresora, ale z toho si Duce vůbec nic nedělal. A tak maršál Badolio zahájil tažení na hlavní město Addis Abebu, kde sídlil císař. Ten navštívil francouzské vyslanectví, kde vyjednával možnost opuštění země přes francouzské Somálsko pro sebe, své dva syny a manželku.
Pak přestoupil před poslední zbytky své gardy, když dostal slib od Francouzů, a pronesl tato slova. Budeme bojovat o každou píť naší země. Kdo není nemocný, nechť vezme zbraň, jídlo na 5 dní a jde na sever bojovat s útočníky. Na tato patetická slova dav vojáků odpověděl zborově. My půjdeme. A tak na frontu odešlo posledních 5 000 příslušníků císařské gardy. Císař zatím přinesl vládu do města Gora na hranicích s britským Sudánem a 2. května vyjel ve svém vlaku směrem na Džibuti, hlavní město francouzského Somálska. Generál Graziani žádal Mussoliniho o povolení císařský vlak bombardovat, ale to Duce nedovolil. Mezitím se v hlavním městě začalo rabovat. Účastnili se ho nejen civilisté, ale i etiopští vojáci, kteří měli město bránit. Dav vyraboval císařský palác a vzal útokem ministerstvo financí, kde byl umístěn zbytek zlatých rezerv, které již císařští úředníci nestačili odvést. Několik úředníků, kteří rezervy bránili kulometem, dav zlinčoval a zlato bylo nenávratně rozkradeno. Maršál Badoglio věděl, že odpor se již naprosto zhroutil a proto se rozhodl k riskantnímu kroku. Výpadu motorizované kolony na etiopské hlavní město, kam vedla jedna z mála klasických silnic, takzvaná císařská dálnice. Cesta byla dlouhá 320 kilometrů, ale problém byl v tom, že italská armáda nebyla příliš mechanizovaná. Ale nakonec s velkou pomocí generála Firenzio Dallora, který motorizovaným jednotkám velel, byla mechanizovaná kolona během dní 21. až 25. dubna sestavena a čítala 1785 aut a kamionů a tahačů. K nim se přiřadili i tančíky, 11 dělostřeleckých motorizovaných baterií a také speciální vozidla pro převoz 193 koní, určených pro slavnostní přehlídku v Addis Abebě. Kolona byla schopna převést 12,5 tisíce vojáků. Jako předvoj kolony poslal Badoglio dopředu 2 oddíly Eritrejců a ti 4. května večer dosáhli pěšky předměstí Addis Abeby dříve, nežli motorizovaná kolona, která do města dorazila až následující den ve 4 hodiny ráno. Italští vojáci propadli euforii, které nevadil ani velmi hustý déšť. Zároveň Italové velmi rychle obnovili ve městě pořádek, zatímco většina obyvatelstva před nimi prchalo na jih. Teprve nyní mohl Badoglio uspořádat triumfální vjezd na koní. Ve 6:45 se Badoglio na koni zastavil v budově italského velvyslanectví, byla vztyčena vlajka Itálie a provolána sláva italskému králi i Mussolinimu. Poté, podle tehdejšího dobového tisku, se Badoglio obrátil na velitele letectva a prohlásil. Dokázali jsme to. Zvítězili jsme. Tento jeho výpad na Addis Abebu byl později fašistickou propagandou oslavován jako pochod železné vůle. Je sice pravdou, že Italové během 8 dnů urazili vzdálenost 320 km v těžkém terénu a ve velmi nepříznivém počasí, nicméně odpor nepřítele již vůbec nebyl zaznamenán. Vítězná válka v Etiopii přinesla Benito Mussolinimu i jeho fašistickému režimu velikou oblibu veřejnosti. V této době, v době, kdy se označoval jako zakladatel nového římského impéria, byl Mussolini na vrcholu své moci a slávy. Na druhé straně, a to se nikde nepsalo ani neprezentovalo, přinesla válka v Habeši pro Itálii nedobré věci. Válečné náklady přesáhly únosnou mez a ani nadšenecká sbírka zlato pro otčinu, kdy například manželské páry v Itálii královnou počínaje odevzdávali své zlaté slubní prsteny na pokrytí válečných výloh, tento vládní deficit tato sbírka nedokázala vyrovnat. V podstatě se stala okupovaná Etiopie, tehdy se samozřejmě jmenovala Habeš,
černou dírou italského rozpočtu, neboť kromě ohromných výloh na okupační armádu zde Italové zahájili výstavbu silnic a dálnic a nových měst pro budoucí italské kolonisty, tak jak nařídil Duce. Osudový dopad však měla tato válka v diplomacii. Francie a Velká Británie sice byly ochotny tiše připustit dominanci Itálie v Etiopii, ale zároveň byly šokovány a pobouřeny brutálním způsobem vedení války, především masakry civilních obyvatel chemickými zbraněmi. I když, a to také je nutno říci, popravdě, mnoho britských konzervativců, včetně Winstona Churchilla, byla toho názoru, že Mussoliniho spojenectví je i v jejich zájmu. Ohledy na pobouřené veřejné mínění však bránili vládě, tedy britské vládě, usilovat o otevřené spojenectví s fašisty. A ve Francii měla italská intervence mnohem horší dopad, protože jako následek nečinnosti francouzské vlády, když nepodala ani jediný protest a na nátlak široké veřejnosti byl pád Lavalovy vlády a vítězství levicové lidové fronty ve volbách. Itálie se tím tak dostala do izolace, kterou ještě prohloubila její intervence ve Španělsku. A o tom si povíme za chvíli. Tato izolace posléze vedla k největšímu a tragickému omylu Mussoliniho, totiž ke zblížení s nacistickým Německem. OSA, Berlín-Řím a později také nazývaný Ocelový pakt přivedli Itálii fakticky pod naprostou nadvládu Německa a nakonec i do války, kterou neměla šanci vyhrát. A opět velmi krátce do Německa. Právě probíhající válce v Abeši, tedy v roce 1936, Hitler v rozporu se všemi smlouvami z Versailles a Lokárna opět militarizoval Poríní a zahájil mohutní zbrojní program vedoucí k jedinému cíli, k opětovnému vyzbrojení armády a posléze k vyvolání konfliktů z pozice síly. Ani Francie, ale ani Velká Británie se proti tomuto svévolnému aktu vůbec neozvali a zdrželi se jakýchkoliv protiakcí. A to jenom Hitlera utužilo v domění, že se ho již nyní, tedy v roce 1936, začala Evropa bát. V červenci roku 1936 vypukla španělská občanská válka. A protože se již tehdy u nás říkalo, že boj o Madrid předchází boji o Prahu, podíváme se i na toto druhé dějství předehry druhé světové války opět trochu podrobněji. Španělská občanská válka, která trvala od července 1936 do dubna 1939, patřila k nejkrvavějším, ale i nejnepřehlednějším konfliktům 20. století. Vypukla v momentě, kdy proti naprosto demokraticky zvolené vládě vystoupila vojensky armáda pod vedením generála Francisca Franka. Tato válka ve Španělsku si nakonec vyžádala přes 500 000 obětí. A tak se na ní podíváme blíž. Po světové ekonomické krizi se ve Španělsku, podobně jako v Itálii a v Německu, vyprofilovaly dva politické směry. Převážně levicoví republikáni, zejména socialisté, komunisté, trockisté, ale i anarchisté a baskičtí a katalánští nacionalisté. Toto uskupení pak zvítězilo v demokratických volbách a porazilo fašisti. Těch bylo nejvíce z těch bylo nejvíce španělských nacionalistů, křesťanských demokratů, royalistů. Ti všichni byli později nazýváni frankisté. A jelikož fašistický a velmi ambiciózní Franco nechtěl a nehodlal uznat demokraticky zvolenou vládu, opanoval armádu a vyvolal puč, kterým se chtěl vlády zmocnit. Tato vláda, o které je řeč, vznikla ve vůbec prvních všeobecných volbách, které se ve Španělsku uskutečnily 19. listopadu 1933. Od té doby vládl u frankistů proti této vládě odpor, což vyústilo k radikalizaci venkova,
který podporoval demokratickou vládu. Docházelo k mnoha stávkám, demonstracím proti Frankovi a při nich docházelo k mnoha úmrtím. Následovalo několik vládních krizí, ty vyvolávali frankisté parlamentu, kteří tam také byli. A došlo potom 16. února 1936 k vypsání předčasných voleb, které přinesly ohromný úspěch levici sdružené právě do Lidové fronty. Vládu pak sestavil vůdce levého křídla republikánské strany Manuel Azáňa a stal se premiérem. Vláda však byla velmi nestabilní. Nesplňovala totiž naděje ani z jedné strany. Dokonce se frankisté začali ozbrojovat a vznikaly falangy. Falanga byly ozbrojené milice, aby se tak dalo říct. Proto Azáňa nechal zatknout přes 1000 lidí, mezi nimi i vysoké důstojníky. Pak 14. března 1936 byla falanga, tedy ozbrojená část obyvatel profrankisticky zaměřených, zakázána zákonem. A hned na to byl vůdce falangy José Antonio Primo de Rivera zatčen. Jenomže to násilnosti v ulicích ještě zvýšilo. A v této situaci parlament, ovládaný frankistickou pravicí, se rozhodl odvolat prezidenta státu Nisetu Alcalá Zamoru. Ten sice oznámil dle ústavy rozpuštění parlamentu, ale ten, tedy parlament, toto chápal jako zneužití moci a prezidenta 7. dubna odvolal. Na 16. duben 36 byly vypsány prezidentské volby, ale pravice, tedy frankisté, svého kandidáta na protest proti levicové vládě nepostavila. Během tohoto období, tedy 2 až 3 let, bylo při nepokojích podle oficiálních zdrojů 333 lidí zavražděno, 1511 vážně zraněno a lehce zraněno bylo několik tisíc lidí. Zároveň došlo ke 113 stávkám, zničení 160 katolických kostelů a klášterů, a byli vražděni kněží, ale i řádové sestry. Pachatele bylo nutné hledat právě mezi příznivci levice protikatolické, protože katolická podporovala generála Franka. Katolická strana, teda církev. A situace se zhoršovala. 12. července byl zavražděn nadporučík tzv. Útočních stráží a člen socialistické strany José Castillo. A následující den byl v odvetě zavražděn vůdce monarchistů José Calvo Sotela. A pak 17. července 1936 vypuklo ve španělském Maroku povstání, které historikové označili jako začátek občanské války ve Španělsku. Do čela ozbrojeného povstání se postavil generál Sanjurjo a povstalci obsadili nejprve tuto část Afriky, ale již 18. července se povstání proti vládě rozšířilo i do Španělska. Do 20. července již kontrolovali vzbouřenci celé Kanárské ostrovy, Baleáry a celou řadu španělských měst, například Pomplónu, Cádiz, Kordovu nebo Zaragozu. Jelikož premiér, kterým byl v té době Diego Martínez Barrio, odmítl dělníkům vydat zbraně, proto vláda padla, a 20. července se premiérem stal José Giraldo y Pereira, který právě dělníky vyzbrojil, udělal z nich milice a rozpustil prezidentským výnosem armádu. Na to občanská válka ve Španělsku vypukla s plnou silou. A to i přesto, že právě zmiňovaného 20. července zahynul při letecké nehodě vůdce nacionalistů, tedy frankistů, generál Sanjurjo. Při vzniku této občanské války obě strany vůbec nebrali ohled na jakékoliv konvence a hned na samotném začátku bylo povražděno na 50 tisíc lidí, a to oběma stranami. Jednalo se převážně o civilisty, kteří byli ve špatnou dobu na špatném. Tak například frankisté zastřelili známého básníka a dramatika Federica Garcia Lorcu, je velmi známý. A republikáni zase vyvraždili osazenstvo barbasterského semináře. Zkrátka, vraždili všichni a bez milosti. Pro Franka
byl problém přepravit marocké vojáky do Španělska, protože námořnictvo zůstalo věrné republice. A právě tady zasáhla Itálie a Německo. Tyto státy nepokrytě podporovaly fašistického generála Franka a proto leteckým mostem přepravili do Španělska celou armádu. Frankovo povstání podpořil i sousední Portugalsko, kde byl u moci také fašistický režim diktátora Antonia Salazara. Německo, Itálie a Portugalsko tajně dodávali Frankovi zbraně, ale poté, co německá letadla opakovaně přistávala na území ovládaném Frankem, se tyto dodávky prozradily veřejnosti. Legitimní vláda země požádala o dodávku zbraní Francii, se kterou mělo Španělsko uzavřenou smlouvu. Bylo to 20. července 1936, ale francouzský socialistický premiér Léon Blum jim sice pomoc nejprve slíbil, ale na nátlak francouzských pravicových sil a především na nátlak Velké Británie pomoc španělské vládě odvolal. A Německo tak nerušeně a bez jakéhokoliv postihu mocností Frankovi dodávalo zbraně i nadále, a to i přesto, že Hitler byl donucen podepsat smlouvu s Francií a Anglií o zákazu dodávek jakýchkoliv zbraní do Španělska. Nic z toho nedělal a zbraně dodával dál. Už z tohoto faktu mohli velmoci vyvodit, že Hitler jakékoliv pakty a smlouvy neuznává a dělá si, co chce, a tím spíše měli tušit, že jak habsburská válka v podání Itálie, tak španělská občanská válka jsou jenom předzvěstí dalšího a tentokrát i celosvětového válečného dramatu. Na druhou stranu republikánům, tedy socialistům, dodávali nutné zbraně a střelivo většinou Rusové, tedy tehdejší Sovětský svaz. V průběhu občanské války se vlády střídaly každou chvíli. A když byl premiérem Francesco Largo Caballero, tak přesto se tato vláda rozhodla 1. října poskytnout autonomii Baskicku. 7. října zase na druhou stranu vyvlastnila půdu velkostatkářům a začala ji rozdávat malým rolníkům. A 10. října 1936 spojila republikánskou armádu s lidovými milicemi, aby se sjednotilo velení a především vedení celé války proti zbouřencům. Jenomže ti pak dobrý 14. září San Sebastian a 27. září Franco dobyl Toledo. Při této operaci osvobodili povstalci obránce toledského Alcázaru, kteří se později stali jednou z legend frankistického režimu. O co tedy šlo? V Toledu se nacházela pevnost Alcázar, kterou bránila proti přešilé republikánů hrstka frankistických obránců. Bránili se však natolik úspěšně, že po 70 dnech byli z Toleda republikáni vytlačeni. Někteří historikové však tvrdí, že republikáni museli utéci, nikoli se organizovaně stáhnout, a to již po 69 dnech těžkých bojů, nikoli 70. Tímto úspěchem si frankisté otevřeli cestu na Madrid a v listopadu 1936 ho oblehli. Lidová fronta trpěla rozdrobeností, nejednotností a neměla jednotné velení, takže docházelo k výrazným pochybením, čehož frankisté hojně využívali. Ti, na rozdíl od Lidové fronty, se politicky stabilizovali a disciplinovaně se podřizovali jednotnému velení. K tomu napomohl fakt, že dne 29. září 1936 přijal Francisco Franco moc od Výboru národní obrany v Salamance a 1. října obdržel titul generalissimus, čím se stal neomezeným vládcem jím spravovaného území a vrchním velitelem zbouřencům. V této době byla neutralita země a zbrojní embargo vyhlášené na Španělsko Spojenými národy pouhým cárem zbytečného papíru. Španělskému fašistickému vůdci Frankovi zcela otevřeně pomáhala německá nacistická legie Condor a italské fašistické jednotky Corpo Truppe Volontarie,
které bojovaly proti republikánům v řadách Frankovy armády. Zatímco italské jednotky byly pouze pozemními, doplněnými bojovou těžkou technikou, například tanky a děly, německá Legie Condor byla jednotkou německého válečného letectva, ale i armády, tedy pozemních sil, spojená do jednoho celku. Byť se o této legii tvrdilo, že se jedná o dobrovolníky, konečně to se tvrdilo i o Italech, pravda to nebyla. Obě jednotky byly tvořeny pravidelnými armádními jednotkami, vytvořenými z vojáků v prezenční službě, tedy na základě povolávacích rozkazů. A u letců se jednalo o profesionální vojáky, důstojníky. Obě jednotky proto neměly nášivky svých výsostných znaků, ale pouze označení názvů. Němci této občanské války využívali též jako testování nových typů výzbroje a výcviku vojáků. Právě velký Condor prošla válečným křtem letadla typu Messerschmitt EBF 109, Dornier Do 17 či Junkers JU 87. A právě tato legie Condor, konkrétně její letectvo, proslulo zničením španělského města Guernica, což byl první válečný zločin německého letectva. A jen na doplnění. Obraz slavného Pabla Picassa s názvem Guernica je jedním z jeho nejslavnějších obrazů vůbec. Ale vraťme se k Madridu. Když se Frankovi oddíly dostali 7. listopadu 36 k Madridu, republikáni přeložili sídlo vlády do Valencie. Přitom zajali Frankova spolupracovníka José Antonio Prima de Riveru, zakladatele pro Frankových ozbrojených brigád Falangy a španělský diktátor před nástupem Franka. Proto byly republikány de Rivera 20. listopadu popraven. Boj o Madrid byl dlouhý a krvavý. Na jeho obranu se sjížděli na pomoc tzv. Interbrigadisté, tedy dobrovolníci z celého světa. Například mnoho českých komunistů, ale i nekomunistů se do Španělska též vypravilo a tehdejší Rudé právo zveřejnilo, že boj o Madrid je prakticky bojem o Prahu. Ve Španělsku však bojovali skutečně interbrigadisté z celého světa. Dokonce zde u Madridu bojovalo mnoho Američanů a především v rámci teda republikánských oddílů. A především jejich odhodlání, statečnosti, bojovnost a neústupnost byla příčinou, že toto obléhání skončilo pro frankisty neúspěšně a 15. ledna 1937 se Frankovi oddíly museli od města stáhnout, aby unikli naprostému zničení. O další útok na Madrid se Franco pokusil i během února a opět musel odtáhnout s nepořízenou. Za to 8. února dobili frankisté po ohromné bitvě město Malagu. Pak se koncem března opět pokusili stáhnout se k Madridu a opět neuspěli. V dubnu ale vyvinuli aktivitu v Baskicku a 28. dubna 1937 dobili právě Guernicu, kterou dva dny předtím totálně rozbombardovala letadla Legie Condor. Svět, reprezentovaný Spojenými národy, se fakticky postavil na stranu fašistů, protože dne 21. února 1937 nabyl platnost zákaz ligy zákaz Ligy národů vměšovat se do bojů ve Španělsku a poskytovat mu dobrovolníky. Spojené národy též vyvíjeli velký tlak na odchod dobrovolníků, což republikány postihlo nejvíce. V jejich řadách jich totiž bojovalo více než 35 tisíc. Pro Franka bojovalo na 20 tisíc takzvaných dobrovolníků, převážně z Německa, ale i z USA, Kanady. Takže se stávalo, že proti sobě, co by interbrigadisté, bojovali příslušníci jednoho národa. Jenom občané Sovětského svazu nebojovali v řadách Frankovy armády, ale pouze na straně republikánů, což konec konců platilo i o Češích. A navíc se tehdejší papež Pius XI. Postavil na stranu frankistů. Vydal dvě encykliky. V té jedné, 14. března, vydal encykliku, v níž sice odsoudil nacismus, pak ale vydal další, to bylo 21. března, v níž odsoudil i komunismus, ale hlavně výslovně upozornil na fakt,
že španělští republikáni krutě pronásledují a vraždí katolické duchovní a vůbec katolíky, a na druhé straně vůbec neupozornil na to, že totéž a možná i ve větší míře provádějí i vzbouřenci z řad Franka. Tyto encykliky měly na silně katolickou zemi velký vliv a nepřímo tak ovlivnily španělské politické smýšlení. A občanská válka, krutá válka s obou stran, pokračovala dále. Mezitím se střídala jedna republikánská vláda za druhou, protože vlády padaly jak uschlé listy na podzim. 15. května 1937 republikáni opět sestavili vládu, kterou vedl socialista Juan Negrín, a tato vláda se pokusila stabilizovat neutěšenou hospodářskou situaci země. Provedla změny v armádě, přičemž dala na rady sovětských poradců, a tak se 18. května podařilo porazit frankistická vojska v bitvě u Guadalajary. Bohužel Negrín této výhody nedokázal využít a naopak po vzoru Sovětského svazu započal ve vlastních řadách s čistkami. Fakticky to znamenalo začátek konce republikánského odporu proti vzbouřenému generálu Frankovi. Ten 19. června dobil Bilbao, 15. srpna zahájil ofenzívu a 25. srpna dobil Santander. Byl sice odražen u Aragonu, ale po dobití Chichonu se prakticky republikánská fronta zroutila. Dne 30. října 1937 se republikánská vláda z Madridu raději přesunula do Barcelony, ale již předtím, 28. srpna 1937, Vatikán Piem XI. Uznal Franka, kterému po celou dobu skrytě pomáhal, za legitimního a jediného představitele Španělska. A o tom, vážení, jak skončila španělská občanská válka a jak se ve světě po ní vyvíjela politická situace, si ale povíme až příští týden v další části tohoto cyklu.